Dobré ráno, já vás vítám u dnešního vlogu. Dnešní vlog bude školní vlog a je pátek. Akorát, jestli mě sledujete, tak víte, že mám uniformu. A dneska máme tax day, což znamená, že si můžu vzít, co chci na sebe. Já vůbec nevím, lidi. Já jsem u skříně mojí mamky. Tady máme nějaký polo Ralph Lauren. Já si chci vzít jako sukně a svetr. Možná, jo, ten si vezmu. Má být tak 16 až 24 stupňů. Takže si nebudu brát něco pod tu sukni, aby mi nebylo vedro. Nemyslím si, že potřebuji, nebo mám si vzít nějaký silon, já nevím. Protože mě se po každý roztrhnou, protože já nosím prstýnky, ne? A vždycky se mi to roztrhnul ten prstýnek. Tady, jak jsem si vyklidila můj skříň, tak můžu najít jednodušce, co chci. Já chci tady tu sukni. Já myslím, že to je hrozně pěkný. A mám tady to tričko. Teď se připravuju do školy. Chci dělat jenom takový jako natural make-up. Možná trošku víc než normálně, protože máme ten tax day. A ten tax day máme tak dvakrát za měsíc. A je to skoro vždycky v pátek. Lidi, já příští rok budu senior. Já nevím, jak se mám cítit. Za rok skončím ze školou. Potom se budu muset učit na zkoušky. Crazy. Používám ty Makeup by Mario sticks. Tady to je blush a je to v odstínu Dusty Rose. Ježiš, já jsem to trošku přehnala. It's fine. It looks cute, si myslím. Lidi, mě hrozně štvou tady ty Get Ready With Me challenge. Prostě vypadám jak debil, ale ono to je hrozně praktický. Jinak tady ten vlog bude od celého víkenda. Bude to dost busy vlog, protože mám hodně věcí. Jsem chtěla udělat něco velkého v sobotu. To jsme plánovali měsíc s jednou kamarádkou a prostě to nevyšlo. Jsme nejdřív chtěli na buřutě, což asi nemáte v Čechách, ale je to nějaký jako koncert, ale ne přesně. My jsme museli být 8 lidí, protože ono to platí jako ten stůl. Nějaký 100 je tam, stojí i 3 litry. Ale my jsme to měli nějak 150 na osobu a ta cena jde nahoru, jakmile tam je méně lidí. Hodně lidí na poslední chvíli řeklo, že nemohlo, nebo dva. Takže by to vyšlo potom na 350 na osobu, což jsme upřímně nechtěli. Pak jsme řekli, že půjdeme do klubu a tak jsem rezervovala jeden stůl pro 6 lidí. A potom ty jedné kamarádky, ta mamka řekla s tou, jak jsem to organizovala to celé, takže ta hlavní kamarádka tady té akci, tak její mamka řekla, že nesmí do klubu tady ten víkend, protože nebude v Aténách. Tak jsme museli zrušit ten klub. A moje kamarádka mi nabídla něco jiného. A třeba se mi to líbí víc než ten klub, tady ten nápad. Protože ten klub je u moře, v jedné části Aten. A tady to, jak vymyslela, je v centru. Takže tam půjdeme zítra do centra, do jedné hrozně hezké restaurace. Je to jako steakhouse. Potom se z toho stane klub. Je tam DJ a všechno. Ale není to klub, jo, protože to je restaurace, klub. Já si myslím, že to je super nápad, že se užijeme, budeme jenom my dvě, takže z 8 lidí budeme jenom my dvě. A to bylo na poprvé a naposledy, co jsem se snažila něco organizovat s nějakou mojí kamarádkou, protože upřímně to nejde. Organizovat něco, kde mají být víc než 4 lidi, jakmile tam má být víc než 4 lidi, tak je to průser. Goodbye, zapomeňte na to, it's hell. Já nevím, jak to lidi dělají, že to organizují, ale já jsem vždycky ta, co nic jako neorganizuje. Řekněte mi na poslední chvíli, v kolik tam mám být, kam mám jet, kde mám být a já tam bužu. Ale nic víc nechci dělat. Už nikdy. Do toho klubu a do těch bužů tě můžu někdy jindy, to uvidíme. Prostě to vždycky bude, neuteče toho nikam. A to budu celý vlogovat zítra. Já se mám připravit u té kamarádky, akorát já nevím, jestli mám jako dobrý světlo, dobrý zrcadlo lidi. A pokaždý, co se mám připravovat u kamarádky, tak je to úplný scam. A já vypadám potom hrozně, nevím. To vyřeším zítra. Teď mám školu, prosím vás. Mě se hrozně ptáte na tady ten Dior Lash Primer, který si dávám teď. Upřímně, já jsem si myslela, že to je jako overhyped. Nebo hrozně drahý, jo. Jako je to hrozně drahý. A myslela jsem si, že to nevyplatí, že si můžeš koupit nějaký Lash Primer z drogerky a bude to dělat to samý. A myslela jsem si, že to úplně jako zbytečně dávám na ty řasy, ale je to nejlepší věc na světě. Úplně to vypadá, že mám falešní řasy potom. A já jsem si myslela,
že protože používám jedno Lash Serum, že je to kvůli tomu, protože jako mám dlouhý řasy a možná i ty řasenky, že jsou dobrý, ale tady to dělá obrovský rozdíl, jednou jsem si to nedala a ta řasenka nevypadala tak dobře. Po škole půjdeme ven, takže proto se líčím tolik. A jako máme ten tax day, takže chci být hezká jednou, ok? Ve škole, tak. Proč musíš vypadat tak debilně pokaždý, když si dáváš řasenku? Jako, bye. Teď je, včera se stalo něco hrozně vtipného. Víte, jak jsou reposty na TikToku, jo? Tak je tam prostě jedna holka, kterou furt stokuju. Má moje osobní důvody, jo? Všichni máme tu jednu holku, co furt stokujeme. Je to moje hobby už jí stokovat, jo? Já ji stokuju každý den. Její reposty, jo? Jo, ona nepostuje nic, ale ty její reposty jsou hrozně zajímavé. A hrozně mě zajímavé. Takže... nemůžu věřit tomu, že to říkám. Ale ona tomu nerozumí, so I have no shame. Takže stokuju ty její hezký reposty. Když je stokuju, tak narazím na jeden repost, co říká holka. Něco, co to říkalo? Já nechci přesně říct, co to říkalo, protože ono to je hrozný, jo. Ale, ježiš, ten kontext je fakt vtipný. Takže něco jako holka, už můžeš přestat stokovat ty moje reposty. Nech mě na pokoji, jo. Něco takového, ale ještě tam byl jeden detail, který jako nesmím říct. Já jsem byla jako úplně, to je na mě? Já jsem si myslela, že to je na mě. Úplně z toho mi hráblo, že jako narazila na to, že prostě čumím na ten její profil každý den nebo dvakrát za den, protože mě hrozně zajímají ty její reposty. A já jsem byla jako ježiš, co mám teď dělat vůbec, ne? Já jsem nevěděla, jak to funguje s těma profile views, protože já nemůžu deaktivovat ty moje profile views, jo? Jakmile máš účet na TikToku, který má přes 5000 sledujících, tak nemáš profile views, protože on, ten TikTok by se zbláznil, ne? Jako koukat, jako ti ukazovat 150 profilů, co tě vyhledávají každý den. Já jsem nevěděla, jestli když máš účet s přes 5000, jestli to lidi uvidí, že stokuju, jo. A pak, když jsem viděla ten repost, jsem si říkala, ježiš, ona to může vidět, že ji stokuju. A já nemůžu deaktivovat, protože mám víc než 5000 sledujících. A úplně hodinu jsem tam panikovala, že jako jsem exposed a jak mám jako jít na veřejnost zase. Když všichni lidi ví, že stokuju furt. Jako to je, já vím, že to je hrozně špatný, ale sorry not sorry, ale moje hobby je prostě stokovat lidi. Já to miluji, já furt chci vidět, co všichni dělají. Já jsem hrozná drbna a chci to vidět. I have no shame, ok? Vy taky chcete asi drbny a stokujete lidi furt, tak nekritizovat. Takže jsem chtěla koukat, co dělají. A ona nebyla jediná, co stokuju. A já jsem si říkala, ježiš, teď celá planeta ví, že stokuju. A já je jako vyhledávám bez důvodu. Jako, když nemám co dělat, tak se prostě podívám, co dělají ostatní, já nevím. Jsem trošku panikařila, to bylo lovely. Já jsem si říkala, ježiš, teď jako ví nebo neví, že čím mám na ty její reposty. Nechtěla jsem víc baráku v životě, tak jsem to vyhledávala a na nějakých TikTokcích říkali, že můžeš vidět, když stokuješ ten profil, nějaký TikToky říkali, že nemůžeš. Ale pak jsem šla na oficiální stránku TikToku a tam řekli, že to nejde vidět, protože ono to bude vypadat debilně, když nějaký populární člověk je stokuje. Hurá, takže jestli máte víc než 5000 sledujících, tak můžete stokovat koho chcete, ono se to vám neukáže. A jinak si deaktivujte profile views, protože je to trapný. Jako není to tak trapný, protože všichni všechny stokujeme, ale stejně, deaktivujte si to. Ok, takhle to vypadá bez toho svetru. It's fine. Lidi, víte, v čem chodí ty jináčí holky? Neříkejte mi, že nejsem dost oblečená. Do školy, jo. Já si vezmu ten svetr. Já nechci si ušpinit ten svetr od make-upu. Ani si zničit můj make-up. Jako to je hodně cute. Už to je extrémně cute. A ještě moje taška k tomu. To je hrozně cute outfit. Mám do. Ježiš, be real. S tím máš nějakou taštičku, jak si vyzvědala tu svačinu? V tašce. Počkej, jdem be real.
Okay, guys. Jsem ready. Jdu do školy. Hey, guys. Update time. Mě skončila škola před chvilkou. Jsou 4 hodiny a já jsem na vtah. Jim řeknu, aby mi to zkrátili, protože už se mi hrozně lámou ty nechty a nechci to riskovat. A udělám něco hrozně minimalistického. Na jaro. Do růžova takový. A krátký. Což nikdy nedělám, ale it's okay. Jinak ve škole bylo úplně fajn. Jsem měla 8 hodin dneska, ale já mám poslední hodinu angličtinu, což je hrozně chill, moje učitelka je hrozně chill. A prostě jsme pracovali na nějakých otázkách o jednom textu sami. A úplně hrozně klidný to bylo. Lidi, já ty nechty nesnáším, se rozbrečem tady. Oni jsou tak hrozný. Prostě nejhorší nechty, co jsem kdy měla. Prostě tak hrozný. Já jsem chtěla prostě být clean girl. Nelíbí se mi clean girl a staré kůž. Jsou odporný. Hrozný jsou. Tvoje jsou o hodně hezčí. Šílený jsou tvoje. A na té kameře to vypadá tak špatně. V realitě vypadají nějak modře, jako že jsou nezdraví ty moje nechty, nebo já nevím. Ne, prosím tě. Říkají hrozný jsou. A já nemohla říct, že jsou hrozný, ne? Ona říkala, že kouká na moje TikToky, ne? Bye. Teď s tím nemůžu nic dělat, musím mít měsíc hrozný nechty. Anyways. Jako neříkejte mi, že jsem rozmazlená, jo, ale... Nejsou hezky, co mám dělat, lhát? To ještě horší budu, i rozmazlená, i lhářka. Teď jdeme do Sephory, protože přinesli Glow Recipe. Jsem hrozně zvědová na to, já hrozně dlouho čumím na tu Katie Fang. Jak se to patlá, prostě mi se to hrozně líbí, jak to tam s tím toner, takhle to. A má to hrozně hezký balení. Takže jsem zvědová, co mají a chci to vyzkoušet. Lidi, oni mají všechno vyprodaný. Ty populární věci jsou vyprodaný. Sephora haul. Jsem koupila jednu věc od Glow Recipe a měli poslední. A to jsou ty Glow Recipe Watermelon Glow 9 Cinnamide Hue Drops. Tady to. A... Ono má hrozně pěknou... Já nemám ty drápy už. Ono má hrozně pěknou láhvičku. Takhle to vypadá. Ano, to jsou takový, jako ty bronzing drops od toho Drunk Elephant. A dáš si takové ty kapičky, to sérum. A rozmažeš si to po celém obličeji a máš se lesknout a má to mít takový bronzing efekt, takže budeš víc hnědá potom. To dám na ruku. Ok, takhle to vypadá. Jo, je to hnědý. To rozmažeš. Vidíte, jak se to leskne. Takhle to vypadá. Jako nebude to tak hnědý na tom obličeji. Třeba jakmile si dáš tvůj base jako foundation, nebo CC krém, nebo něco takového a zamícháš to tam, tak to bude mít hezký efekt. Na té ruce to vypadá trošku debilně. Ale když to dáš správně, tak to bude vypadat pěkně. Dobré ráno, nebo dobrý odpoledne. Já jsem celý ráno natáčela jedno video a můžete hádat co? Já vám ukážu. Tada! To je všechno. Můžete hádat v komentářích. A teď jsem se naobědvala a jdeme s mamkou na chvilku ven, na procházku, abych byla na čerstvém vzduchu. A potom... Mám nějaký plány. Už jsem zpátky a já si chci vybrat outfit na večer, protože já půjdu k mojí kamarádce, aby jsme připravili. A půjdeme do jednoho, je to steak, restaurace v centru Athéna. A potom se z toho stává i klub. Takže musím si vzít jako podpatky a něco jako hezkýho. Já mám jeden top, tady takhle lace.
A na tom jsou kytary, nevím, jestli jsou vidět. A potom tomu si vezmu buď blištivou sukni, tady tu. Protože tady tady jako tu máš. Tady ta je modrá, tady ta má hvězdy, takže tady tu. A nebo obyčejně černou. To ještě uvidím. Nevím, jestli si vezmu černý punčocháč nebo béžový. A potom co přesto. Takže to nějak vyzkoušnu všechno. A uvidím. Mě hrozně vadí tady to, já nevím, jestli to prostě nelíbí. No. Okay. Takhle to vypadá s jinačí černou sukni. Já si myslím, že to je moc casual. Já nevím. A jako s tou kabelkou. Mně se líbí ze strany. Ale mně se to zdá, tyjo, outfit na brunch, nebo v létě ne, jako sorry, ale mně se to nezdá do luxusní restaurace. Outfit. Mně se to tady to hodně líbí, myslím si, že je takovej Paris messy girl outfit. Že jo? Já myslím, že to je cute. Mně se to o hodně víc líbí, než ty černý sukně. A já to ještě zkusím s černýma punčocháčema. Já jsem si to vyzkoušela s černýma punčocháčema a myslím si, že to je o 100x lepší. A k tomu jsem si vzala tady ty řetízky. A ta kabelka. Myslím si, že to je hustý fit. Nevím, jestli to není dost jako elegantní. Já jsem si vzala i sako přes to a myslím si, že to je hrozně pěkný. Je to docela takový elegantní, ale ne až moc. Lidi, já si balím svoje věci. Tady mám make-up, moji sukně, punčoháče, nabíječku a tak. Tady mám halenku a sako. Kabelku s dolů sebou dám sem. A půjdu v těch botách. Bye. Tohle je totální scam, to připravování, kamarádky. Lidi, co když nebude mít dobrý světlo na make-up? Ona chce, bych ji nalíčala taky. Takže budu v mojí make-up artist éře. Já vždycky líčím moje kamarádky. Já jsem ta, co všechny líčí, všechny fotí. Chápete? Lidi, ta moje kamarádka si bude myslet, že se tam budu stěhovat na 3 měsíce. Ale to nevadí. Lidi, už jsme připravený. Je 9 hodin a za chvilku přijde taxi. A to je ten make-up. Taky jsem naličala moje kamarádku, ona se stydí se ukázovat. Ale slej, já miluju ten outfit. A teď jdeme dělat nějaký TikTok. Lidi, to jídlo je výborný a ta restaurace je fakt překrásná, nevím, jestli slyšíte, ale má hrozně hezký vibe. Dobrý ráno, je neděle a včera jsem si to hodně užila. Byl takový chill a fakt hrozně hezká restaurace to byla. Byl tam hezký vibe, jako nebyli tam lidi v našem věku, ale to jsme tušili. Mně se hrozně líbila ta dekorace. To jídlo bylo hodně dobré, já jsem měla takový těstoviny a moje kamarádka burger. A nechtěli jsme platit jako 500 euro za steak. Takže jsme si neobjednávali steak. Pak jsme měli i cheesecake a bylo taky hrozně dobrý. My jsme tam měli rezervaci na 10:30 a potom kolem 12 z toho stalo víc jako klub a všichni vstali. Tam byl jeden DJ a měli tam spíš techno muziku. Hrozně hezký vibe to byl. Vrátila jsem se domů v 14:30. Lidi, já jsem se šla vysprchovat, ne? Pak se jdu podívat na můj telefon a ukazuje to jako 4:03. Já jsem si říkala, to se sprchuju jako hodinu a půl nebo 2 hodiny, nebo jako to nedávalo smysl. A ten čas se posunul. Takže to bylo kvůli tomu. Já jsem byla úplně jako what? Jo, a taky jsem naličala moje kamarádku. Bylo to super. Vypadalo to super. Jsem mu ji udělala smoky eye. Já ličím všechny moje kamarádky. Jsem tam přinesla všechny můj make-up. A teď jdu na procházku. Prostě na kafe s rodičem. Lidi, já jsem tady ten víkend
neotevřela ani jednu učebnici, nic jsem neudělala. A ještě furt nepíšeme písemky, jo, protože jsme měli ty exams, takže je to víc chill. Ale mám jenom matiku na zítřek. A potom, jo, na tu psychologii se musím podívat, lidi, ta moje učitelka, to je hrozný s ní prostě. A ne, guys, you should be studying daily. Like, girly pop, myslíš si, že mám každý den čas na ten tvůj předmět? Vždyť mám jináčí předměty taky. A taky mám život, jako hello, jako sorry, not sorry, ale já prostě dělám i jiný věci v mém životě, než se učit psychologii. A ono toho je tolik. Pomoc. A máme takový ty testy každý týden, prostě dává ty quizzes. A musíš furt jako se učit tu psychologii, kdyby náhodou jsme psali tam ten debilní test, nebo jenom, to je ten jediný předmět, v kterým to máme. Takže se musím podívat na to všechno, tu novou látku, co jsme udělali. Já už jsem udělala trošku toho, ale snad nebudeme psát ten test v úterý. Stejně nemám psychologii zítra. Takže it's fine. Jinak jsem vám chtěla ukázat můj outfit, co jsem si dala, tady ty baggy jeans, ty jsou Motel Rocks. A tady ten top je Addicted. Myslím si, že to je super cute. Ono tam je vedro. Je to prostě na tričko počasí. Co, maminko? Jdeme? Jo. Je, ty jsi hezká. Mami, vypadáme stejně. Ale tohle není vtipný. A já úplně jinak. Nemáš. To jsou ty samý džíny. No nejsou, ty jsou ze Zary. Jsou ty samý džíny. Spot the difference. Hele, jedna z nás musí převlít, co není vtipný. A teď nejsme stejný. Jsme stejný. Tričko a džíny máme, prosím. Jsme stejný, vždyť to je úplně to stejný. No já jsem nepřevlíkám. Jdeme. Jsi dělali srandu nebo co? Mám moje klasický ice latte se sugar free vanilkou. To je úplně narvaný, všichni jsou venku. Akorát já si říkám, že když tady je teď jako prostě 23 stupňů nebo kolik a jsme tady v tričku, co budeme dělat jako v létě? V létě se uvaříme, se přestěhuju do Čech. Je 6:30, lidi. Jak se změnil ten čas, tak tam je úplně světlo, jako. Vidíte to? Žádná tma. To je úplně super. Vždycky v tady v tu dobu byla tma. Tady máme zmrzlinu. Kam chodíme vždycky. To bylo tak narvaný. Lidi, když jsme museli čekat 2 hodiny ve frontě. Je 9 a já jsem tak unavená. Já jsem jako skoro nic nedělala dneska. Jako, že jsem se učila. Pak jsem šla na kafe. Ne, nejdřív jsem šla na kafe, pak jsem se učila. Pak jsem si dala zmrzko, pak jsem si dala druhý kafe. To jsem dělala dneska a jsem tak unavená z toho, panebože, já nevím. To je z toho, že jsem nespala. Protože včera, jak se vyměnil ten čas ještě? Ve 3? Ve 4? Já nevím. Anyways, tady ukončím ten dnešní vlog. Doufám, že se vám líbil a nezapomeňte mi zanechat like, tak můj dělat odběr a čau, do příštího videa.